Vážené kolegyně a kolegové, já vás vítám v těchto prostorách ve Vlastereckém sále Karolína při příležitosti nejen konference, která zde probíhá, ale i při příležitosti Červené středy. Jsem velmi rád, že myšlenka, která vznikla ve Velké Británii, se poprvé uskutečnila v loňském roce i na území České republiky na řadě institucí, měst, obcí. Věřím, že ta dnešní červená středa bude více červenější než v roce loňském a je velmi důležité i na počátku 21. století a v těchto dnech připomínat si ty základní principy lidského bytí, a to je solidarita, podpora lidí, kteří jsou utlačováni z důvodu náboženských, ale i jiných, vyjádřit jim svoji podporu a ukazovat zde symbiózu náboženství, toleranci, prostor pro diskusi. Prostor pro diskusi, která má být kvalitní, kritická, odpovědná, vycházející z vědeckého základu, je právě, bych řekl, symbolické pro to na univerzitě. Univerzita se k červené středě také přidává, věřím, že podvečer uvidíte, že Karolínum se rozáří do červena, a jenom pro vaši informaci, jedna z naše oficiální barva na univerzitě, aniž to tedy souvisí s tímto svátkem, je kardinálská červeň, což má spíše ty kořeny historické propojení církve s univerzitou v období středověku. Já vítám zde ještě zahraniční řečníky, přeji vám zde krásné odpoledne a i hezkou podvečerní procházku Prahou. Děkuji vám. Děkuji a nyní bych prosil k pultíku postupně zástupce organizací, které se také zúčastní na organizaci této konference. Jako první prosím pan Stanislav Přibyl, generální sekretář České biskupské konference. Milí přátelé, hezké odpoledne vám všem. Já jsem nesmírně rád, že se podruhé scházíme v rámci takzvané červené středy a že to u nás v naší republice je v kooperaci, jak my říkáme, tripartity, to znamená Ekumenické rady církví, Federace židovských obcí a České biskupské konference. Je to pro nás takový výsledek spolupráce, která je přirozená, přátelská, a má bázi v těch osobních vztazích. Praha je místem s křesťanskou tradicí, ale také místem s tradicí židovskou, tak jsem nesmírně rád, že ta naše červená středa má právě toto židovsko-křesťanské zabarvení, abychom nezapomínali na to, že máme starší bratry ve víře, a bez nichž bychom tu naši víru jaksi měli opřenou, jak se říká, ve vzduchu. Zároveň bych rád vyjádřil poděkování Pavlu Svobodovi, protože u jednoho oběda vlastně přišel ten nápad červené středy a zároveň mu chci poděkovat, nebo vám všem chci poděkovat, že se v letošním roce podařilo, že konference Problémy náboženské svobody v Evropě a červená středa jsou v jednom dni, čili že můžeme na toto velice příbuzné téma se zamýšlet a také vyjádřit svou solidaritu. Děkuji vám a přeji vám všem příjemný den, příjemné odpoledne a ochotu nasadit kus svých sil pro dobro našich bratří a sester, kteří trpí z důvodu víry či svědomí. Děkuji. Děkuji. A další řečník, prosím, pan Petr Jan Vinš z Ekumenické rady církví v České republice. Milí přátelé, já se připojuji k pozdravům a díkům, které tady už zazněly. Před pár dny jsme si připomínali 30. výročí 17. listopadu, 30 let obnovené svobody v naší zemi. Mezi ty svobody, které byly obnoveny, patří i svoboda vyznání, které se tady můžeme těšit. A právě ta svoboda, která nám tady panuje, je pro nás i závazkem. Závazkem k tomu, abychom se zasazovali
za všechny ty na světě, kteří tuto svobodu nemají. Proto jsme do České republiky přinesli Červenou středu, proto jsme rádi, že se Červená středa postupně stává tradicí, protože náboženská svoboda je věcí nás všech a je naší povinností se za ní zasazovat. Děkuji. Děkuji. Další řečník, prosím, bude pan Tomáš Kraus z Federace židovských obcí v České republice. Dobrý den také ode mě, dámy a pánové. Navazuji na to, co řekli mí předřečníci. My jsme samozřejmě velice rádi, že v tomto složení můžeme jednoznačně demonstrovat, že Česká republika není standardním státem. Když se na to podíváme z jakéhokoliv úhlu, tak můžeme možná trochu si postesknout, že se, i když ty paralely ne vždycky sedí, ale tak trochu se opakuje situace z dob před největším konfliktem 20. století, před druhou světovou válkou. V 30. letech Československo také bylo ostrůvkem demokracie, svobody, vzájemné solidarity. Všichni víme, jak tragicky to dopadlo. Dnes jsme ve stejné situaci a bohužel v našich referátech, které máme připraveny, o tom uslyšíme. Tak jsem rád, že můžeme vydat do světa takovýto signál, že ještě v srdci Evropy něco takového je možné a pro nás je to zcela normální. Bohužel ve světě tomu je trochu jinak. Já moc děkuji panu rektorovi za to, že můžeme zde býti, a děkuji všem organizátorům za tuto skvělou ideu a doufám, že jsme vlastně v druhém ročníku, ale založili jsme určitou tradici. Děkuji. A nyní prosím závěrečné úvodní slovo, pan Pavel Svoboda za Institut pro křesťansko-demokratickou politiku, jenž je hlavním organizátorem této konference. Dámy a pánové, já jsem rád, že vás mohu tady pozdravit. Děkuji především panu rektorovi nejenom za záštitu, ale i za hostitelství této akce v těchto skvostných prostorách Karolína. Institut pro křesťansko-demokratickou politiku v minulých dvou letech uspořádal dvě konference na téma pronásledování křesťanů a věřících osob ve třetím světě. Letos byla ta myšlenka, že je potřeba si také zamést před vlastním prahem. Pokud totiž chceme mít v pořádku základy naší západní civilizace, které jsou židovské a křesťanské, musíme se tedy podívat na to, zda v Evropě máme i se svobodou vyznání všechno v pořádku. Říká se totiž, že svoboda vyznání je lakmusovým papírkem vztahu daného státu, regionu k lidským právům obecně. Pokud totiž daný stát nebo území je na štíru s lidskými právy, nebo to tam jde nějakým způsobem z kopce, svoboda vyznání zpravidla bývá mezi prvními, které jsou projevem této nějaké nedostatečnosti. Jsem rád, že jsme letos jako institut dokázali spojit síly s dalšími subjekty, jako je Česká biskupská konference, Federace židovských obcí, Ekumenická rada církví a konec konců tedy hostitelství Karlovy univerzity, a můžeme se tedy podívat na to, jak jsme s těmito problémy na tom v Evropě. Děkuji, že jste přišli.